like what you I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Čau lidi, vítejte u dalšího videa z hry Shakes and Fidget a začneme na postavě B, máme úroveň 95, koukneme se do cechu, přihlásíme se na obranu a na podzemí. Celkem dost jsem se tady posunul od minula asi o nějakých 25 levelů a je to určitě super zlepšení, hodím si quest nějaký. Který skipnu a ještě jeden quest, který skipnu, tenhle ten. Podíváme se do pevnosti. Já bych asi vyhledal drahokam nějaký lepší a mohl bych se podívat do souboje, jsem nesundal nějaký podzemí, sundal jsem včera draka temnot. A to jsem ani nečekal, protože jsem si myslel, že mě zabije, ale úplně kámo na halus padl, úplně na halus. A to je asi všechno, co jsem tady sundal. Možná jsem těch podzemí sundal víc, ale to už se neuložilo. Tady mi chybí okodýl a tady mi chybí žabopál, jinak mám všechny, takže počkám, až mi padne. A mohli bychom zkusit podzemí. Máme tady Yetiho, nebo můžeme zkusit krutýho gremlina, a nebo můžeme zkusit pekelného kyklopa. Tak já vyzkouším toho kyklopa za ten free pokus. Taky to vypadá úplně nadějně, ale bohužel. Takže já si tu houbu asi nechám, protože se bude hodit do dalších videí, jelikož houby budu mít cca za týden, takže za týden udělám nějaký velký video. Jenom se chci na začátek omluvit, že teďka nebyly videa, protože neměl jsem na to náladu, protože jsem neměl houby a ani teď je nemám, takže to bude takový slabší video, ale za týden určitě 100% budu mít houby, takže potom už to video bude prostě nadupaný kam. Takže já bych asi někoho zkusil sundat. Pojď. Good. Ještě to nemám na 60, ale už se to k tomu blíží. Kouknem se do čaro obchodu. Koupíme elik na výdrž, ten se bude hodit. Škoda, že není na goldy, za goldy, protože houby momentálně nemám. Kdybych kupoval houby, měl bych 500 hub, tak si je klidně koupím oba, ale bohužel. Pokupujeme aspoň nějaký věci. Nebo spíš jenom jednu věc, protože bych to rád rozebral. Good. Tady vylepšou akorát tu hůlku moji. A mazlíčky můžeme zkusit. Máme tady fight, který nevím, jestli vyhrajem, ale asi ne. Bohužel. Takže toť asi vše. Ještě zatočím kolem štěstí. Padly mi zkušenosti, ale houby by se taky hodily. Takže to asi všechno je z téhle postavy. A jdeme na český svět. Přihlásíme se do cechu, do cechovní obrany a koukneme se do čarobchodu. Tady nemám vůbec nic, ani houby nemám, takže to je špatný. Tady taky nic není, takže já bych asi zatočil tím kolem štěstí. A opět jsem dostal to, co jsem nechtěl. Takže hodíme si quest rovnou nějaký. Asi za XP bych dal. Pojď. Jo, elik na výdrž, super. Ještě by to chtěl elik na sílu a byl bych úplně spokojený.
takže když máme ty hodiny, tak to skipnem. Nebo spíš jako, já bych si to asi, no budem to šetřit ty hodiny, protože se to bude hodit. Koukneme se tady, co je. Výdrž 59, výdrž 61, to je lepší. Koupíme to. Elík na obratnost to nechceme. Tady jsem asi nesundal žádný podzemí, protože tady nemám ty elíky, že jo. Kdybych je měl, tak bych možná nějaký podzemí sundal, ale bohužel. Takže ještě než to ukončím tady, tak já jsem chtěl zmínit cech. Jsem v cechu Bohové větru. A byli bychom velmi rádi, kdybyste k nám došli. Bereme od levelu 40+ a 25% album musíte mít a 7 bonusy. Napište vůdci, pokud chcete k nám. Fakt by nám to pomohlo, protože teďka odešlo hodně velkých hráčů. Takže budeme rádi, kdybyste k nám dorazili. Napište tady o zimu a on vás určitě pozve. Takže jo, to je asi z téhle postavy úplně všechno. Možná to ještě skipnu. $20,000, nice. $5,000, good. $4,000, $18,000. A level up, level 44, chtělo by to fakt ten elík na sílu, ale asi to nepadne, ten elík na sílu, ale jako byl bych za to rád, kdyby padl. Tak když tak tam bych dal ten elík na obratnosti, když se mi vůbec nehodí, ale aspoň něco. A já to tady rovnou odklikám. Takže tady je toho už hotová. Síla 61. Jo, to by šlo, ale už na to nemám goly. To je no. Takže tady to je asi všechno, ještě si dáme arenu proti někomu. Vyhráli jsme, super. Tak jo, jdeme se podívat na moji hlavní postavu na světě 24, kde jsme úroveň 342, koukneme se do obchodu, koupíme to, jelikož hodím to do Vécka. Tak, dáme arénu, teda podzemí. Já bych asi zkoušel tady toho, protože na to mám největší asi šanci z těch všech, takže vyzkoušíme. Oh, jako podpůlku mu zbylo podpůlku. Jako možná ho dám někdy, ale teďka asi ne. Koukneme se tady, co máme, taky vůbec nic. Je to špatný, je to špatný. Je to se mnou špatný. Takže já bych si asi hodil quest. Zatočíme kolem štěstí, jak to máme z krku. I když jako to kolo štěstí mi nepřidává žádný štěstí, takže jako nevím, proč se to jmenuje kolo štěstí, když mi padají samý kraviny, co nechci. Dáme tady fighty. Nevím, na co to úplně je, ty duše. Vůbec nevím, když tak mi to napište do komentů, na co jsou ty duše, protože mě to opravdu zajímá. Teď jsem to prohrál, bohužel. Good. Tak to bychom taky měli hotové. Vylepšíme asi správce. Vylepšíme i trola.
Tohoto videa úplně všechno, já doufám, že i když nemám houby, že se vám toto videjko líbilo nějakým způsobem. Pokud jo, nezapomeňte dát like, odebírejte tento kanál. Moc bych vám chtěl poděkovat za dosažení hranice 81 odběratelů, opravdu jsem to nečekal, že za takovou krátkou dobu budu mít 80 odběratelů, je to úplně neskutečný, díky moc všem. A uvidíme se u dalšího už snad nadupaného videa. Mějte pěkný den, užívejte pátek a uvidíme se zase jindy. Čau!